A bojovníkem v červeném rohu je zde od samotného začátku Clash of the Stars 1 výhra, 2 prohry. Viking, který si jde vyrovnat skóre. Psycho Michal! Psycho Michal, legenda českého YouTube. I pro mě je to jeden z prvních youtuberů, kterého jsem kdy viděl. Jeho psychotréninky za Kauflandem s nákupními vozíky jsou legendární, každému doporučuji se podívat. Teď nastupuje do svého 4. zápasu v kleci Clash of the Stars. Jak řekl Doky správně, jedná se o matadora, o veterána v řadách bojovníků z Clash of the Stars. Je s náma od prvního gala večera a dneska nastupuje do svého 4. zápasu se skóre 2 prohry, 1 výhra. Pro fanoušky historie Clash of the Stars tak můžeme prozradit, že Psycho Michal byl právě jedna z prvních dohodnutých oficiálně akvizic, kterou jsme měli v našich řadách. Byl tenkrát jeden z prvních, s kterým jsme podepsali smlouvu, byl to on, byl to Budík, byl to Huhu, to byli vlastně úplně první bojovníci, kteří k nám přišli do Clashe a to je docela zajímavá. Ano. S Psycho Michalem nás váže dlouhá historie, já si pamatuju do dneška, když jsme první smlouvu na jeho zápas s Filipem Grznárem podepisovali kde jinde než v Kauflandu v kavárně, v cukrárně, která tam byla přilehlá, na stolečku někdy o půlnoci, když jsem se vrátil z Prahy, takže opravdu už je to kus cesty, který s náma ušel a uvidíme, jestli se mu dneska podaří vyrovnat své skóre. Jak on sám říká, je v něm spoustu bolestí, spoustu hněvu, který potřebuje vypustit. Poslední rok byl pro něho velmi náročný, prošel si těžkou životní etapou a dneska nastupuje do zápasu, ve kterém bude obhajovat titul Vikinga Clash of the Stars. Je na něm vidět, že se na ten zápas těší, že už se nemůže dočkat. Rok hladu je u konce a po roce si to jde opět rozdat s někým v kleci. A ten někdo je Filip Procházka. Tak uvidíme, kdo si odnese první titul Vikinga v Clashi. Tady vidíme srovnání obou borců. Už jenom pár vteřin nás dělí od prvního zápasu, od úvodního gongu 7. gala večera Clash of the Stars. Vikingové už jsou ready, uvidíme, kdo dneska zůstane mezi živými a kdo se vydá do Valhaly. Oba dva věnovali přípravě hodně sil, hodně času. Teď se ukáže, komu se to vyplatí a u koho to bylo málo. Psycho Michal tlačí hned ze startu. Filip trefil pěkný levý hák, zkoušel high kick, netrefil. Psycho Michal začíná opravdu z hurta. Boxing. Filip ustupuje s rukama dole. Tak tohle to je velká mela hned od prvních vteřin. Filip vrací údery. No, Psycho Michal zatím udává tempo. Velká divočina hned na úvod. Tohle se Filipovi vůbec nepovedlo. Ano. Psycho Michal ve vrchní pozici. Side control, takový drží si koleno, pravé koleno svého soupeře, bude se pokoušet přejít do plného mountu. Údery na spodek, na tělo, teďka do hlavy. Krátké kladívka, krátké údery. Sbírá si bodíky. Hodně divoká první minuta, hodně divoký úvod úvodního zápasu dnešního gala večera. Kluci do toho dali hodně energie, hodně sil. Psycho Michal teď svého soupeře drží pod sebou. On je ten, který je v lepší pozici, sbírá body, toto kolo zatím vyhrává. Filip by se měl naopak snažit točit spíše k němu, na jeho levý bok. Narvat, nacpat své levé koleno pod svého soupeře. Pokusit se v lepší pozici nebo se postavit. Psycho Michal se pokoušel přejít do plného mountu nebo aspoň do halfguardu, zatím mu to nevyšlo. Polovina prvního kola je za náma.
No tak teď to byly nepříjemné Ano, údery do hlavy. údery. A teď už je to Filip je zabalený. faul od Psycho Michala v jeho režii. To už je kousek od ukončení. A je to TKO v prvním kole Ano, je to konec. prvního zápasu. Je to tak. Psycho Michal to ještě radši nechal jednou potvrdit od našeho hlavního rozhodčího pana Brondera, ale ten rozhodl, že opravdu tenhle zápas je ukončený a je to tak. Filip nepředvedl skoro nic, hned z úvodu se začal bránit, Psycho Michal nasadil vražedné tempo, který mu Filip Procházka jen těžce odolal a bohužel pro Filipa tenhle zápas končí jasnou prohrou. Toho, jak to vypadalo, tak bych si dovolil tipnout, že Filip moc netrénoval zem a grappling, protože se absolutně netočil na správnou stranu, nereagoval, na konci se nesnažil aktivně bránit, pouze se zabalil a byla to pouze otázka času, než to pan Bronder ukončí a vyhlásí tak vítěze TKO v první kole Psycho Michala. Ale samozřejmě tohle sportovní chování jedině kvitujeme od obou borců, jak od Filipa, tak Psycho Michala, že si takhle na závěr ještě podali ruce, oba se objali. No, pro Filipa Procházku je tohle obrovská škola. Vypadá, že doteď sám vlastně neví, co se stalo. Podle jeho výrazu lze usuzovat, že tohle nečekal, že Psycho Michal bude takhle připravený, že takhle nastoupí. Upřímně se trošku přiznám, že to překvapilo i nás, jak byl Psycho Michal připravený, no a troufnu si říct, že to byl možná jeho nejpovedenější zápas u nás v organizaci. Vítězem tohoto zápasu se v prvním kole na TKO stává červený roh Psycho Michal. Tak to se opravdu povedlo Psycho Michalovi. Ještě si vezme pohár pro vítěze, který už jeden má. A dáme si ještě závěrečné interview s Tomášem. Michale, pojď za mnou. Výborně, gratuluju ti. Druhá výhra, srovnal si skóre, je to teďka 2-2. Jak si výhru užíváš a jak náročný zápas to byl? Hele, perfektní a musím říct, že tahle příprava na tento zápas byla asi nejtěžší, co jsem měl. Tu zem jsme pilovali od samotného začátku, že jsem věděl, že ta zem třeba může přijít, jo, takže nezatuhnout na zemi, pokračovat. Díky trenérům, díky přítelkyni, kterou tady mám, miluju tě, lásko. A děkuju všem, kteří jste vážili cestu až z Prostějova nebo z Olomouckého kraje. Vážím si toho a už nevím, co víc mám říct. Prostě strašně moc děkuju všem, co mi palce drželi. Moc děkuju a ještě se ukážu. Ty jsi hned na úvod od prvních vteřin začal velice silně tlačit na svého soupeře, byl jsi aktivní, agresivní, skončili jste na zemi, tam jsi byl pevný, tvrdý, jak jsi říkal, ta příprava byla těžká, náročná, ty jsi v minulosti zmiňoval, že máš v sobě spoustu hněvu, spoustu bolestí. Jak se cítíš teď a podařilo se ti ten hněv a bolest vypustit ven? Samozřejmě, já vždycky tu bolest, to, co zažiju během tohoto, protože jak určitě, co mě sledujou, tak víte, umřel mi děda a dědo, tohle je pro tebe nahoru, protože ty jsi jedinej z té druhé strany mojí rodiny věřil, že to někam dotáhnu. Tohle je pro tebe nahoru. Ještě jedna otázka, co budoucnost? Můžou se diváci a tví fanoušci těšit na další zápasy a s kým případně by se rád v kleci příště utkal? Těšit se samozřejmě můžou a tak, jak to vždycky říkám, nevybírám si soupeře. Koho mi dáte, toho mi dáte. Samozřejmě je tu jeden člověk, který neustále do mě šije, neustále furt toho nemá dost, asi mu to nedá, takže jestli mi potom dáte prostor, jestli ten Buky bude chtít, je to na vás. Přátelé, první vítěz dnešního večera, Psycho Michal! Dáme ještě jednu, dvě rychlé otázky tvému soupeři. Filipu Procházkovi. Filipe, nakonec ta dlouhá cesta z Norska není zakončena výhrou. Přesto, jaké jsou tvé pocity a jak jsi užil zápas a celou cestu Clash of the Stars? Ale moje pocity jsou super, ta cesta Clashem byla hustá, spoustu lidí, spoustu ohlasů, spoustu fanoušků i hejtrů, ale to mě nějak nesere. A ten zápas, no, kdyby mi to neuklouzlo, možná to mohlo dopadnout jinak a možná taky ne. Soul stává v tomhletom sportě. Já jsem si dovolil tipovat, že si možná trošku vynechal tréninky grapplingu a země. Vypadalo to, že moc nevíš, co se na té zemi dělá a co bys měl dělat. Je to tak?
Je pravda, že ta zem mi úplně nesedí, že jsem si jistější na těch nohách, ale stalo se, no bohužel, vím, že příště tomu dám víc, té zemi, ale už se stalo. Je to tak, třeba příště. Přátelé, Filip Procházka.